do téhle olympiády jdu s tím, že já jsem v té pozici, že budu bojovat o medaily zcela určitě, který jsem jako ještě nikdy nebyla, ale nicméně já se hrozně moc těším a myslím si, že je to dobrá životní výzva. Já si myslím, že ve svých 34 letech jsem na to dokonale vyzrala. Samozřejmě ta medaile, tam je spousta lidí, kteří jedou na tu olympiádu bojovat o medaily. Jo. Já si myslím, že ta první desítka je hrozně vyrovnaná, takže to bude těžký boj. Já jsem vždycky spokojená s tím závodem, když prostě projedu tím cílem a mám pocit, že jsem odvedla dobrou práci. Jo? Odvedla dobrou práci v podstatě s tím, co ten člověk má v ten den a neudělal žádný dramatický chyby. A pak vlastně člověk musí být spokojený. Jo? Katarina Nash. Světový pohár letos probíhá velmi dobře a startuji dneska s pětkou. Trať je tady dobrá, není až tak technická jako některé ty závody, co jsme vlastně letos jeli, nejsou tam žádný ty úseky, kde by člověk opravdu jako se zastavil a srdce mu bušilo, je to takový dost jezdivý. Letos je to hodně suchý, takže je to dost rychlý, no. Nejsou tam žádný úseky, kde by se dost zpomalovalo, je to dlouhý výjezd a pak hodně rychlej sjezd zpátky sem ke startu. Závodím asi po pátý za sebou a musím se přiznat, že tenhle ten kopec mě prostě mučí, ale dneska jsem nějakým způsobem opravdu jela hrozně dobře do kopce, sjížděla jsem trošku i ze sjezdu, takže dobrý den, no, nemůžu si stěžovat. Já jsem zůstala v Prachaticích, což je vlastně kousíček od Šumavy a od 5 let jsem vlastně začala lyžovat na běžkách a v létě jsme jezdili hodně na kolech, no a samozřejmě celou zimu jsme prolyžovali, kdy to šlo, kde to šlo a takže taková jako ideální průprava na kterýkoliv sport, protože vlastně to lyžování hlavně přes léto, jako my jsme běhali a plavali a hráli fotbal a tak jako člověk se naučí od každého trošku a já si myslím, že to těm profesionálním sportovcům pak hrozně jako pomůže do budoucna, co se týče vlastně nějaký všestrannosti. No. Protože cyklisti nepotřebují silný vršek. Já jsem se přestěhovala do Ameriky v roce 2000, kde jsem vlastně začala studovat univerzitu a díky tomu, že jsem vlastně byla i v této oblasti, tak jsem se dostala do Luna a tím, že jsem vlastně odjížděla na olympiádu do Salt Lake na běžky, tak oni si mysleli, že to bude prostě dobrá publicita pro ten tým přidat někoho, kdo jede na olympiádu, kdo je lyžař. A zhruba před 11 lety jsem se začala opravdu poprvé vlastně profesionálně věnovat horským kolům. Předtím jsem byla lyžařka, která jezdila v létě na kole. Určitě jeden z důvodů, proč tady bydlím, je vlastně všechno okolí. No. Když se tady člověk podívá kolem, tak ta příroda je nádherná, na cyklistiku je to ideální místo a vždycky je se na co dívat, no, během tréninku. Já opravdu jsem si myslela, že v tom roce 2002 to byla moje poslední olympiáda a potom, když v roce 2008 jsem se na olympiádu nedostala, tak jsem zcela určitě si myslela, že už na olympiádu nikdy nepojedu. Nicméně letošní sezóna byla skvělá, já jsem se na olympiádu nominovala a nejenom, že jsem se nominovala, myslím si, že jsem cela určitě v nejlepší kondici, kdy vlastně co jsem byla a mám šanci bojovat o medaily. Nejedete se mnou dneska, no. Lola, Ruby, Lola, good girl. Come on, Lola. Mě hodně tréninku strávím v kopcích, zhruba hodinu závodím tempem do kopce, to jsou takový ty intervaly, co nejvíc já závodím a pak budu pilovat taky rychlost, takže více tréninku na silnicích za autem a tak podobně. No. Co se týče příští sezóny, myslím si, že můžu potvrdit, že se chystám závodit příští sezónu a doufám, že to bude znova za Lunu, ale
uvidíme, no, všechno. Všechno se bude řešit až na konci léta. Teď je to všechno jenom o olympiádě. Moje nejoblíbenější věc, co se týče cyklistiky, je to, že vlastně já cestuju po celém světě a cestuji s kolem. Některý z mých nejlepších zážitků, životních zážitků se staly na kole, takže já si vážím toho, že vlastně si můžu užít svý práce během dělání svý práce. Život je o to právě víc zajímavější, že my prostě s tím životem musíme bojovat a určitě v mém životě bylo hodně momentů, které jsou hodně smutný a hodně náročný a tak podobně, ale prostě ten náš život nakonec někdy může být hrozně krátký, takže já se nezabývám nad tím, co se mohla udělat jinak před 10 lety, ale spíš se dívám jako dopředu. Samozřejmě je dobrý se ponaučit z některých věcí, samozřejmě když člověk spadne v závodě nebo něco podělá, tak je dobrý se jako krátkodobě vrátit a ponaučit se z toho, ale celkově já ten svůj život bych neměnila.